Oi, pera no. Filipe, ó, tá aqui. Mais de todo. Mais de todo. Tô sentando muito aqui. Vamos trocar, ó. A lixeira aqui, balão. Vamos ver. Vamos pegar, bravo, výborně! Jo! Konečně, Luky! Konečně! Domino! Co jsi tam teď dělal? Zatáhni to! Zatáhni to! Ale... Podívej se, kde stojí! Luky, musíte jít se podívat, ale! No, hrej! Pojďme, pojďme, pojďme! Na zem, na zem, Kubo, na zem! Dejte si to, držte si to! Tak, dej mu znovu, nečekej na to Vašku! Fotbal se hraje s dělaní, ne to tak. To musíš držet, ale takovej balón! Vašku, pojď tak. Jdu ven! Hej, Filipa, hej! Pod sebe, Tano, pod sebe! Krásně! Jdíte, hej! A podívej! Dobře! Luky, hej! Jdu, dej mu to! Dobře, Luky. Do Viníku, já utíkáš! Filipe, pojď, pojď. Pojď sebe, pojď Kubo.